Dneska je to velký. Dneska mi napsala jedna úžasná žena, že je to rok od toho, co jsme měli první individuální session. A to byla žena, která byla u Fiko moje první klientka. A je to rok, co já dělám individuální konzultace osobní síly. A je to vlastně něco podobného, jako když je kniha 4 dohody Toltéků. To je cesta do osobní síly. A my si většinou tu knížku přečteme a máme pocit jako, že divný, že teda nepřišla ta svoboda, když jsme přečetli tu knihu, protože ono to není o tom, že si přečteme tu knihu, tam jde o to, že je potřeba vlastně podívat se do toho, co v nás teda jede konkrétně za ty programy a pročistit je, pohladit je, zahojit je, aby oni mohli sami odejít nebo se nějak přetransformovali, přealchemizovali do něčeho, co nám jako mindset ve finále funguje. A jestli tady to video teďka je venku, tak to znamená, že tady ta úžasná žena ho viděla a schválila, že ho můžu poslat ven, protože ona mi vlastně celou tu dobu, co spolupracujeme, říká, anonymně Kami, házej ven cokoliv, protože já bych si přála, aby tohle zažilo víc žen, protože to je fakt úlet. Používá slova jako, co to je, jako to je nějaký nový vesmír, prostě úplně jako jiný vesmír, anebo jo, nechápu, něco se se mnou stalo. Něco se se mnou stalo. A něco podobného, jako věta, kam já nevím, jak to funguje, ale ono to funguje. Já poslouchám videa, to je konkrétně třeba v průvodci vyřízený matky v jednom programu. Já nevím, jak to děláš, ty asi jako mluvíš jako z toho ženského principu, nebo já nevím, co to je. Já nevím, jak to funguje, ale ono to prostě zapadá. A to, co já dřív chápala hlavou, tak najednou já to cítím v těle. Já to najednou žiju. Najednou to, co se mnou zase probírala včera jedna klientka, že prostě já, Kami, chodím 5 let na terapie. Já to v hlavě chápu. Moje terapeutka mě podporuje v tom, abych se za sebe postavila, abych si zvedla ceny v biznesu a já nevím co všecko prostě, že já to jako v hlavě chápu. Já v hlavě chápu, že ta katastrofa už je za mnou, že to strašné dětství, který jsem prožila, už je za mnou. Že jako teď tady není žádná hrozba. Já to v hlavě chápu. Já si to vždycky i říkám, Kami. Ale ono to nefunguje. Protože, jak se říká ve slow woman principech, hlavou to neprotlačíš. A ta práce se mnou, individuální nebo i právě v těch skupinových programech, jako záhadně to funguje. Já přesně i vím jak. Funguje právě kvůli tomu, že to není jenom hlavou. My si se brečet. Možná proto to funguje. Protože to tam prostě jde fakt z toho citu. Že to je fakt odžitý ve mně. To napojení sebe na to, co cítíme. A my tomu říkáme rozmotávání klubka sraček, nebo to jsou všechno moje termíny. Takhle hrozně prostě já mluvím, je to prostě tak. Většinou, když ke mně přijde nějaká žena, stejně jako tady ta úžasná žena ke mně přišla před rokem, tak je to prostě klubko sraček, hukot v hlavě, prostě práce blbě, partner blbě nebo vůbec není. Rodina blbě, prostě ať už to je matka, otec nebo děti, prostě name it, jako vlastně ten život se sype na spousta úrovních. Přitom, přesně, já mám za sebou už 5 let terapie, já už to přece mám všechno dávno vědět. Já už jsem zaplatila tolik peněz za programy na osobní růst a tak dále. Teď už to, já to všechno už dávno mám přece žít. Kde je ten Disneyland? A my začneme pomalu vlastně se vyznávat v tom, co se tam děje vevnitř a z toho klubka, z toho hukotu v hlavě. Prostě to vezmeme, jakoby určíme. Ti pomůžu prostě najít, co je teď ten základ. Co tobě chybí v té základně jakoby nejvíc, aby se mohla o něco sama v sobě opřít. A tady tu práci my jsme spolu udělali a tady je ta úžasná žena. My jsme se dneska volali, my jsme měli takový jako výroční call, prostě úplně. My jsme spolupracovali teda hodně za ten rok, bylo tam těch sessions hodně. Ale ona mi právě říkala, že před rokem vzpomínala na to, jako kde byla, co prožívala a co tam právě ten hukot v té hlavě furt jel a že ona přesně říkala, já jsem se chtěla cítit svobodná.
A já myslela, že svoboda je, že cestuju, že svoboda je, že ona uvedla nějaký jiný příklad, jo, ale že třeba skáču jako z letadla, že prostě jakoby zažívám tu svobodu v nějakém jakoby adrenalinu, v nějakém sportu, v nějakém jako výkonu, v nějakém cestování, v něčem jako strašně vzrušujícím dobrodružství, bych to tak popsala. Tam je ta svoboda. A ona říká, jo, a ona fakt byla ve mně prostě. A ty jsi mi fakt pomohla. Já jsem díky tobě se dostala do sebe a do toho pocitu té svobody v sobě, že fakt jakoby vyčištění těch programů, toho hukotu v hlavě vlastně si to jedno vlákínko po druhém a vlastně tady to vlákno dovede sem, tady to vyčistíme, tady to vlákno přišlo sem, tady to vyčistíme, zahojíme, napojíme. A opravdu dodriftovat, slow, hlavně slow, prostě dodriftovat do té osobní svobody, což podle mě je právě život, který je žitý jakoby z dospělé části v nás. A ne z těch dětských programů, který se v nás jakoby sami prostě probudili. Když my jsme byli děti a báli jsme se, aby nás zase někdo nestrapnil nebo nevynadal, aby nám neřekli, že ona je taková tichá, nebo no, ona se takhle stydí, no. A my jsme se pak styděli o to víc, za to, že se stydíme a začali jsme teda vymýšlet nějaký program, aby jsme tohle už nikdy nezažili. A potom my dodriftujeme do té dospělosti, jako jsme v těch dospělých tělech a žijeme z těch dětských programů. A to je to, že my žijeme potom v těch lžích, které nám neslouží, které právě dělají ten hukot v hlavě. Pocit, já ale nechápu, co mám dělat. Já nechápu, proč se tohle hroutí. Já nejsem spokojená, nedokážu ale udělat nějaký krok. Jsme tam vlastně jakoby zabetonovaný. V nějaký pozici oběti té práce a toho partnerství a toho vztahu s matkou. A potom to máte následky v tom životě. A já bych dneska vytáhla jenom jednu konkrétní věc. Že třeba se to v životě potom projevuje tak, že máme bolestivou menstruaci. Že tady ten hukot v hlavě a tady ty bolestivý přesvědčení v nás o tom, jak jsme špatný a jak máme být jiný, jak se musíme hrozně snažit, aby jsme prostě... Tak se to potom projeví v životě třeba tím, že máme bolestnou menstruaci. A konkrétně tady ta úžasná žena mi fakt říkala, a jestli tohle je venku, tak je to proto, že to schválila. Že jí prostě dřív menstruaci vyřadila na 2 týdny. Že to fakt bylo jakoby týden předem už jako PMS a takový to jakoby musím se šetřit, neměla bych. Hele, ani všechny reklamy na všechny zázračné vložky, v kterých jako můžeš chodit boxovat, ty, když máš menstruaci, jako neřešej ty pocity v nás, který nás prostě tam někde zabrzdějí, zabetonujou. A ten program toho, že teď jsem slabá, teď prostě jako různý přesvědčení o tom, co tohle tu prostě znamená. A je to napojený o tom, čemu my věříme o našem ženství, jako o ženách, o naší hodnotě jako o ženách. A potom prostě ta samotná, prostě 2 týdny nepříjemných pocitů, žádný sportování, jako hodně omezený pohyb venku prostě a tak dále, protože prostě třeba se tady ten hukot v té hlavě může projevit takhle. A tady ta úžasná žena mi dneska říkala, jako nechápu, co to je, já nechápu, co tohle to je za vesmír, ale já prostě tady té době, před rokem, bych prostě ležela doma v posteli. Já byla ráno ve fitku, byla jsem prostě venku, dřív bych, když jsem měla menstruaci, kdybych musela někam jet, tak bych jela taxikem. Teď jezdím prostě hromadnou, chodím pěšky, jsem prostě v pohodě. Mě přestala bolet menstruace. Co to je za vesmír? Ale mě to vlastně vůbec nepřekvapuje. Protože já vlastně sama jsem tohleto v sobě vyřešila před mnoha lety. Přesně vím, odkud šla moje bolestivá menstruace. Přesně vím, kde to povolilo, kde se to uvolnilo, kde to přestalo bolet, kde vlastně já, když mám menstruaci, tak uběhnu 12 kiláků a někdy taky ne. Prostě cítím to tělo a následuju ho tam, kam ono chce. To je totiž ten život v našem přirozeném rytmu. Mně se fakt chce zase brečet. Že bych se taky přála, aby tohle zažilo víc žen, protože to je fakt jiný vesmír. A je naprosto báječný, že se to dá fakt předat. Že já jsem si dlouho myslela, že jako já si žiju fakt super, že je to fakt jako báječný život, ale vlastně jsem snad nikdy nevěřila tomu, že bych tohle, že jako
se tohle to dá nějak předat, nebo že by tohle to mohlo někomu pomoct. Tady ta moje životní zkušenost toho zpomalení do toho přirozeného tempa, toho vyčištění a uzdravení těch programů, který vlastně nás fakt propojí potom s tím, kdo my jsme, jakoby zacelí se v nás ty kousky, ty duše, která je někde lapená, v té bolesti z minulosti se najednou vrací zpátky a vrací se ta síla, jako fakt z té únavy do té energie. Tohle všechno se mění, ty vztahy se hojí. Moje úžasné klientky jsou schopny teď posílat do prdele kohokoliv prostě, když to potřebujou. Což jako dřív tam prostě nebylo. Dřív tam bylo to jako strach se vůbec pohnout. Zatnutý zuby v noci a ty to najednou to prostě povolé, ono to prostě funguje, ono to prostě fakt jde. Takže to je dneska výroční video individuálních sessions s Kamilou, která nemá žádný certifikáty ani diplomy. Ona to nikdy nestudovala. Já jsem to nikdy nestudovala, já to neznám z té učebnice. Nedokážu diagnostikovat, jestli má někdo podle učebnice nějaký program nebo problém. Já prostě vidím jenom spoustu zdravých lidí, který věří lžím. Možná i je to právě ta diagnóza. Jako, tady tě strčí do nějaký škatulky, že takhle seš jako špatně. To není pravda často. A tohle to je asi to, s čím to dneska uzavřem. Že možná i ty můžeš zažít úplně jiný vesmír. Za rok, už za rok. Úplně jiný vesmír. Že před tebou jsou dveře a ty lidi, kterým dneska říkáš, prosím vás, máte někdo klíče k tomu šťastnému životu v mojí síle a ve svobodě? Máte k tomu někdo klíče? Jedna kniha, jeden online program a jedna terapeutka, třetí průvodkyně a prostě jeden. Ale všichni jako blábole, já stojím před těma dveřma a furt opakuju, co je se mnou všechno špatně. A nikdo mi nedá ten klíč k těm dveřím. Ten klíč je tady prostě. Je to proces, je úplně... Dokázala bych to fakt napsat černý na bílý a i z toho teď udělám další program a mám asi tady 3 další programy připravený. Že to fakt jde prostě, jde to projít. Ten klíč tu je. Tak jo, Hezo, tak ti přeju, aby si ho někde našla. A pokud ho hledáš dlouho a nenacházíš ho, tak jsem tady. Tak já jsem prostě tady. Tak to je to je naše výroční video. A já děkuju strašně moc všem ženám, který mi věřili, zavolali mi a pracovali se mnou a pracují se mnou dál. A sama sobě postupně dovoluju víc a víc sdílet, co dělám tady na konzultace osobní síly, emoční pohotovost Boudová, protože pro mě je tohle prostě velký. Ale to, co se děje v životě těch žen, který do mě vložili důvěru, i to, že mi vlastně všechny říkali. Já jsem pracovala se spoustou terapeutek a všichni mi říkali, půjdeme do hloubky. Nebo že, jako, že mi pomůžu. Kami, ty jsi první, kdo prostě mě tam jakoby dokáže dovést do té síly, kde já sama potom léčím sebe. A nepotřebuju právě nikoho. Úplně jako úlet. Úplně jako úlet. Že to nemusí trvat ani rok. Je to sice slow, ale oproti tomu, co jiného jsem jako slychám od mých vlastních klientek, tak je to vlastně docela fofr. Tak jo. Tak tady pod tím videem je můj e-mail a taky pod tím videem jsou zase slow woman principy. To myslím, že je vždycky fajn, protože to jsou principy, které se i opakují někdy, když pracuji s holkama a přijde nějaká situace, tak říkám, použij tady ten princip prostě, použij princip, hlavou to neprotlačíš. Je to v těch emocích. Je to v tom, že my se staneme tak silnýma ženama, že jsme schopní vyléčit naše vlastní emoce. To je cesta slow.